Festival Vyšehraní nás v rámci velikonočních oslav přivítal opět na Vyšehradě. Užili jsme si tu krásný velikonoční víkend. Namalovali jsme si vajíčka, podívali jsme se na zajímavé workshopy a také jsme hodili do řeky Moranu. Bylo to nádherné a stálo to za to. Během víkendu si návštěvníci Vyšehraní prožili tradiční velikonoční oslavy. Ochutnali zelené pivo i staročeskou kuchyni a děti se učili zdobit kraslice. Velkým překvapením byl i průvod, který vyrazil z Vyšehradu na náplavku, nesoucí Moranu na kůlu jako symbol vynášení smrti a vítání jara. No, my jsme to dávali to samé do rybníka, do velkého rybníka. Škoda, že o tom neví víc dětí. Je to úplně první zážitek v životě, loučení s Moranou. Velikonoce na Vyšehradě se mi moc líbily, přijedu zase. Na Vyšehraní se již podruhé představilo i divadlo Kvelp se svou velikonoční inscenací, do které aktivně zapojilo i děti. Letos je Vyšehraní koncipováno tak, že jsme roztříštěli ty akce tak, abychom pojali všechny ty tradiční záležitosti. A protože letos uplynulo dlouhých 700 let od narození Karla IV., českého krále a císaře svaté Říše Římské, po celý rok 2016 se bude v Praze konat řada akcí, které připomínají jeho výročí. A ani festival Vyšehraní nezůstane pozadu. 13, 14, 15 květen, v sobotu i v neděli uvidí naši diváci slavný muzikál Noc na Karlštejně a ještě v neděli podvečer tady v těchto prostorách uvítáme dva velké umělce, a sice Štěpána Raka a Alfreda Strejčka. Velikonoce jsou za námi, ovšem letošní program Vyšehraní je stále na svém začátku. Přejeme vám, ať si v něm vyberete to své, co máte rádi. Johanka Hubičková, Televize Praha.